dalším díle pohledu rozhovoru, který jsem si pro vás připravil, bych rád přivítal Marka Fochta, manažera rugby klubu Mountfield Hřičany, klubu, který má dlouholetou tradici, klubu, který vlastně v Hřičanech, z Hřičan udělal svým způsobem rugbyový město, jediný v republice si myslím, a z klubu, který mýval, nebo možná ještě má, absolutně největší základnu dětí. Vítám tě a chtěl bych se tě zeptat, pominu na ty otázky, které dávám politikům a podobně, dneska u tebe vynechám, protože je nepovažuji za nutný. Spíš by mě zajímalo, jakým způsobem vlastně omezení stávající dopadly na rugby klub v Hřičanech. A to nejenom, řekněme, z pozice, nevím, jak, a neví to nikdo, jak to bude s financema, ale třeba na to, že jsou omezeny tréninky, že není možný vlastně nechat ty děti vyběhat, vylítat a věnovat se jim. A co vlastně se nějak plánujete a jak se snažíte s touhle situací vyrovnat? Tak samozřejmě to na nás dopadlo velmi. Co se týče našich aktivit, v podstatě museli jsme ty aktivity sportovní úplně přerušit a to velmi rychle. Jsme jako úzce komunikovali s vedením města, se starostou a v podstatě jsme velmi brzy rozhodli o uzavření celého areálu, protože tak, jak se to vyvíjelo i v těch dalších zemích, jsme jako tušili, že se to nepřežene za týden. Byla snaha, aby třeba muži ještě trénovali a tak dál, protože prostě se připravovali na sezónu, těšili se, byli motivovaní, ale bohužel všechno jsme teda museli ukončit. Momentálně víceméně je to na těch trenérech, kteří se snaží komunikovat u menších dětí s rodiči, u těch větších dětí, kteří už komunikují třeba přes Facebook, tak přímo s nimi, aby si třeba trénovali doma, dělat jim určité tréninky, výzvy. My se snažíme i jako na Facebooku vlastně zveřejňovat videa, máme tam docela dost už tréninkových videí a snažíme se motivovat aspoň takhle na dálku, ale tak samozřejmě to je ten současný stav. O financích jako nebudu mluvit, protože nevíme přesně, jak to dopadne, ale už teď je jistý, že samozřejmě ty partneři, na ně to dopadá ta situace a samozřejmě může ten dopad být i na ty dotace ze strany státu, kraje a tak dále. Myslíš, že v téhle té opravdu špatné finanční situaci by mohl být ten dopad na malé sporty, jakým rugby vlastně je, přestože členská základna se pomalučku zvedá, že by mohl být opravdu fatální? No, ono je to, ono se týče těch malých sportů, tak rugby k ním bohužel zatím patří. Je to tak, že velká část té práce vlastně probíhá dobrovolnicky, dobrovolnou formou. A je tam velký nadšení vlastně těch lidí, když mluvím za náš klub, ale vidím to i jinde třeba, co se týče menších sportů, že je tam velký prostě nadšení pracovat s dětma, trénovat je a vytváří se kolem toho zajímavý komunity, určitě v nás v Říčanech to tak je. A prostě ten dopad si myslím pro tady ty komunity může být menší, protože ty lidi vlastně všichni to dělají s nadšením, dobrovolně, protože vidí smysl toho. Smysl pro ty jejich děti, ale v podstatě i pro ty dospělé to má jako docela smysl, že tam najdou určitou komunitu, kamarády a já to vidím u těch mládežnických dětských týmů, které máme, tak ty rodiče v podstatě se poznají a často potom jezdí i na společné dovolené a jsou vlastně jakoby rodinní přátelé a celé to jakoby krásně i společensky funguje nejenom ve vztahu jako trénování těch dětí, ale jako
jako komunita, jako náplň programu vlastně i těch dospělých lidí. Takže tady ten dopad, se týče aktivity, těch lidí nemusí být až tak velký, ale samozřejmě ty kluby potřebují, každý klub má nějaké zázemí, musí sekat trávu, musí prostě platit elektřinu a tak dále. A čím ten klub je větší, a netýká se to jenom našeho klubu, tak vlastně musíme vést účetnictví, musíme odpovídat finančnímu úřadu v okamžiku, kdy dostaneme dotaci, musíme ji vyúčtovat, přijde kontrola, musíme komunikovat s finančním úřadem a s dalšími úřady. Teď nám třeba přišla, že organizujeme ples rugbyový, tak nám přišla faktura z OSI, což mě teda jako nesmírně fakt jako vyrazilo dech a úplně proto nemám slušná slova, ale jo, takže ty peníze jsou potřeba, samozřejmě ten dopad jako může být docela velký na všechny druhy sportu. Ale tam, kde jsou ty profesionálové, tak ten dopad asi bude úplně největší. Jsem rád, že jsi tu zmínil rugbyovou komunitu, která je opravdu ze všech sportů si myslím celkem hodně exkluzivní, protože rugby je celosvětově celá jedna rodina. Je to vidět i na zápasech různých mezinárodních. Rugby je jediný sport, kde nemusí sedět fanoušci oddělení od sebe, kdy fandí společně. A teď jsem se zapletl v tom, co jsem chtěl říct. Ta rugbyová komunita, no. Že já potěšil mě, potěšila mě ta, ten tvůj názor, že věříš tomu, že rugby jako takový, co se týká třeba té mládeže, to až tak moc nezasáhne, že naopak možná třeba dojde po té dlouhé karanténě k tomu, že všichni, kdo se na tom podíleli, se najednou nahrnou na to hřiště a budou o to víc trénovat. Ale mám třeba trošku obavu, nevím, jak bude nejvyšší soutěž a jestli třeba právě v té nejvyšší soutěži nedojde třeba k tomu, že hodně hráčů starších si uvědomí, že po tady tom několika měsíčním výpadku si uvědomí, že mají najednou hrozně moc volna a řeknou si, no tak je to dobrý, věnoval jsem se rodině, věnoval jsem se práci a teď už se rugby věnovat nebudu. Nemyslíš si, že tenhle ten dopad na tu nejvyšší soutěž by mohl být? No tak já myslím, že já jsem právě zrovna nad tím dneska taky jako přemýšlel, nebo o víkendu, když jsem věděl, že budem spolu dneska mluvit, tak jsem si říkal, všechno zlý je pro něco dobrý a přesně tady ta doba a vyjadřují to i různý jako osoby v tisku, když to člověk čte, tak samozřejmě je to určitý odstup. Odstup od toho běhu, koloběhu, který vlastně člověk zažíval vlastně předtím, zažívá, to znamená má práci, má starost o rodinu, nějaké koníčky, ještě třeba nějakou dobrovolnickou činnost a samozřejmě v okamžiku, kdy toto je silně jako oslabeno, ta činnost je minimální v tomhle ohledu, tak má možnost trošku jako přemýšlet a na druhou stranu není to špatný asi pro každého osobně se trošku zamyslet víc nad tím, co dělal doteď a co bude dělat dál, ale jinak, co se týče nejvyšší rugbyové soutěže, tak já pevně věřím, že ty hráči, který by třeba teďka takto přemýšleli, takže dojdou k tomu, že to má jakoby velký smysl, vlastně to rugby, rugbysti jsou srdcaři a i když mají ten nejvyšší, tak se snaží prostě sportovat a hrát a věnovat se tomu a vidíme to vlastně v té první lize, kdy máme i hráče přes 40 let, kteří ještě si jdou zahrát a nevedou si vůbec jako špatně, tak ty jména asi známe. Jo, takže já v tohle věřím, že prostě ty rugbysti tak, jak jsou, takže budou v tom pokračovat, protože to je vlastně taková láska, má to člověk v srdci, jo, to rugby.
jak v současné době třeba v oddíle pracujete? Plánujete s trenérama nějaké věci do budoucna, až se to uvolní, stejně jak spolu vzájemně v komunikaci, anebo se spíš věnujete třeba té práci pro rodinu a pro ostatní lidi? No, tak samozřejmě my jsme vlastně museli zrušit ty trénovací, ty tréninky a naopak další vlastně program. Teďka po víkendu už měla být liga, měly být turné, mládežnické zápasy, mládeže. A tím, jak vlastně to vím bylo rušeno... Tak... protože jsme to měli vysílat. No, a tím pádem jako samozřejmě ten prostor pro tu komunikaci je menší, jo, nemusíme řešit tady ty akce, takže to neřešíme, takže to je ten jeden prvek, jeden aspekt, ale jinak prostě komunikujeme, co se týče toho, jak to bude dál. Teď spousta těch trenérů třeba se podílí na přípravě těch videí, komunikujeme zase s těma partnery, třeba měli jsme teďka příští víkend do Grenoblu vlastně na turnaj mládežnický od 14 let dolů v květnu do Paříže, do Racing Paříž, prvoligový vlastně francouzský klub, kde jsme měli se 14-kama, s 12-kama, kde nás naprosto jako fantasticky už třetí rok vlastně zvou po sobě díky tomu, jak jsme se tam předvedli a těm kontaktům, který jsme se tam udělali, ale zejména tam můžeme jezdit proto, protože tam hrajeme velmi, velmi dobře a oni nám fandí a zvou nás, přestože si vlastně zvou standardně jenom většinou prvoligový francouzský kluby. Takže jo, jsou to tady ty vlastně turnaje, zájezdy. V létě děláme veliký příměstský kemp, kde nám jezdí trenéři z Anglie a z Jižní Afriky. Zase je to otevřený i pro další kluby. Máme videa na Facebooku. Jo, všichni to v podstatě můžou si na to šáhnout. Takže zase řešíme, jak to bude. Jo. Těch akcí vlastně, to je takový koloběh, ono se to rozjede v podstatě v lednu mezinárodním kempem a pokračujete celý rok, pak si dáme dárky na Vánoce s rodinama a pak zase v lednu se na to vrhneme. Jo. Takže my teď jenom čekáme, kdy se na to vlastně budeme moci zase vrhnout a takováhle je situace. No. Doufáme, že co nejdříve. Ale já se ještě možná v Minsku přece jenom vrátím. Jasně. Jak jsem říkal, že by to nemělo dopad u nás třeba v klubu se týče těch financí, tak samozřejmě, jak jsem naznačoval, ty finance jsou potřeba pro tu činnost a máme i některé jako kolegy, kteří prostě se tomu věnují full time u nás v klubu už při tom množství vlastně té činnosti je to nezbytný a množství jako těch dětí a mládeže a dospělých, ale na té nejvyšší úrovni samozřejmě je to taky, jo, protože vlastně ty kluby, každý má nějakého sponzora a ta činnost vlastně toho prvního týmu něco stojí. Máte fyzioterapeuty, že jo, a tak dále. Takže ten dopad těch různých klubů bude různorodý a pocítí to prostě všichni i na ty jejich činnosti. Ale ten prvek té dobrovolnosti a nadšení, ten nezmizí, jo. Ten nám hodně jako rugby si myslím pomůže, jo, v tom jsme silní. Ještě teďka k té současné situaci zeptám se tě osobně, jak vlastně snášíš tuhletu dobu, kdy máš omezení v nějaké možnosti cestovat, pohybovat se volně, jestli věnuješ víc času rodině, práci, klubu, jak to máš? Odpočíváš nebo naopak třeba některé věci, které jsi zanedbával, se jim věnuješ víc? No, určitě se věnuju některým jiným věcem víc a v podstatě je ten, jak jsem říkal, ten odstup není i pro každýho vlastně jakoby špatný, že vlastně vypadne z toho koloběhu a já prostě trávím poslední hodně let vlastně, byl bych včera bych byl na lize,
Dneska bych byl na turnaji s dětmi, do toho řešit věci klubu, řešit věci unie, protože jsem vlastně i ve vedení České rugbyové unie. A já jsem prostě dneska byl na zahradě celý den, plel jsem. Jo, minulý víkend jsem taky jeden den věnoval zahradě. Vyhnal jsem tam děti svoje, které jako taky pracovali, takže něco tam dělali a dneska dopoledne jsem s dcerou, zase se věnoval dceři, takže a ještě mladšímu klukovi, ten zase se připravuje na 8letý gymnázium, zase mám čas na tohle z toho, takže z toho pohledu to má i pozitiva, že člověk se může věnovat více věcem, kterým se nemohl věnovat úplně tak předtím a samozřejmě jako věnovat se rodině je asi základ, no a to my rugbysti, kteří se takhle o něco máme ten rugbyový život, ať už jsou to hráči, kteří hrají, nebo trenéři, nebo funkcionáři, tak samozřejmě tu rodinu trošku šidíme. No. Super. Na závěr bych se tě chtěl zeptat. Chtěl bys něco vzkázat divákům, kteří se dívají na tenhle ten můj pohled? Nejsou to jenom rugbysti, jsou to prostě lidi po celé republice. Máš pro mě nějaký, řekněme, poselství, vzkaz? Tak si myslím, že je to složitý, protože samozřejmě nevím teď úplně přesně, kdo to sleduje a bude to různorodá skupina, ale asi zase znova z pohledu toho rugby vlastně vidím, jak je důležitý. Já jsem z Říčan, vlastně z menšího města a ten klub náš vlastně tam tvoří i nějakou součástí té komunity. Samozřejmě jsou tam i další sportovní oddíly a tak dál. Ale ta aktivita, kterou vyvíjíme, ať už jako sportovní ve vztahu k dětem, dospělým, ženy, muži, veteráni, děláme plesy, dětský dny, máme tam třeba 1000 dětí ze Říčana, z okolí. Prostě ta aktivita je široká a obecně prostě takový ten vzkaz vlastně pro lidi, co si myslím, že je dobrý, aby každý někam patřil, do nějaké, má nějaké koníčky, těch sportů je spoustu, nebo zájmové činnosti, hasiči a tak dále a myslím si, že je dobré prostě se něčemu věnovat, něčemu vkládat čas a zase ta činnost potom vám dá vlastně zpět, co tam člověk vloží. Jo, já dostávám zpátky kamarádství od mnoho lidí a vidím, jak ty děti prostě vyrůstají a děti, s kterými jsme třeba začali jako malými v malým věku, tak dneska třeba studují na školách v Anglii, hrajou za tu školu rugby. A to je pro mě veliká jako radost. No. Takže ten komunitní prostě spolkový život a to, co když řeknu, se mi odevírá trošku kudla v kapse, když slyším neziskovky špatně, tak říkám neziskovky velmi dobře, protože ty neziskovky tady vytváří ten společenský život. Ty především se starají, pokud jsou matky samoživitelky, tak právě ty neziskovky se jim věnují. Ta sociální pracovnice také, ale samozřejmě ty neziskovky jsou klíčové ve spoustě segmentech činnosti, ať už je to sport a nebo společenský život. Jo? Takže tak, no. Nevím, co bych k tomu dodal ještě. Já si myslím, že to stačilo. Jsem hrozně rád, že jsi zmínil i tu záležitost neziskových organizací, protože v podstatě všechny sporty patří mezi neziskové organizace. A možná je to pohled, který hodně lidem otevře oči a uvědomí si, že všechno je jinak, než co se možná jim prezentuje někde na Facebooku a podobně. No, hrozně rád jsem tě slyšel, jsem rád, že jsi mi věnoval svůj čas. Ani nevíš, jak se těším na to, až zajedu zase do Hličan, i kdybych tam měl na té 6. kamerou zase zmrznout a zmoknout. Jo, a budu se těšit, až se zase uvidíme nejenom takhle přes kameru, ale
osobně někde na hřišti a přeju tobě i samozřejmě klubu a všem Hřičaňákům, ať se vám daří a rugby zdar, co jiného nakonec. Já moc děkuju, Vincku, jsem taky rád, že jsme si takhle popovídali a moc se těším, až k nám přijedeš, popovídáme a rugby zdar všem, mějte se hezky, krásně. Díky.